Noro, tebe jsem poznal na TEDxu, kde si podle mě měla velmi jako odvážné a pro mě až jako revoluční vystoupení. A už hned tehdy jsem si říkal, že bych s tebou strašně rád natočil rozhovor, ale chtělo to ještě teda nějaké časové konsekvence, aby se to konečně mohlo splnit. Já ti moc děkuju za to, že teda jsme se tady mohli potkat. A tvé vystoupení bylo o nevěře a o rozpadu vztahu. A pro mě bylo úplně revoluční to, že si nemluvila ve smyslu, co bychom si měli uvědomit a čemu bychom měli předcházet. Ale mně přišlo, že si mluvila o tom, jak ty věci chodí, jak se dějou a jak v nich má člověk hlavně hledat sám sebe. Protože když se rozpadá vztah, ať už tím, že jeden záhne, anebo tak, že prostě najednou se doma ti dva začnou odcizovat, nebo nemusí být doma, tak vlastně zjistit, kde já jsem a kým se mně připadá hrozně těžký. Když se podívám zpátky na rozpad jednoho mýho vztahu, který pro mě byl důležitý, tak vlastně ten konec byl, že teda jsem věděl, že to už nemůže pokračovat, ale fakt jsem nevěděl, kdo jsem já. Jakože teda to jsem fakt byl rozebraný na kousky. A tak si myslím, že je cenné mít tebe jako respondenta na debatu o vztazích, na debatu o tom, jak ve vztahu zůstat, být sám sebou a podobně. Máme to jenom my Češi, nebo to mám jenom já, že mně to připadá, nebo to máme my jako lidi, že máme pocit, že v tom vztahu se mám vlastně chovat líp k tomu druhému a líp se ukazovat a trošku upozorňovat to, co já doopravdy jsem. Jakoby. A pak najednou člověk v jednu chvíli zjistí, no moment, a teď ještě, ale já přece. Nejsem úplně multikulturní znalec, ale myslím si, že ty problémy, které vlastně s tím máme, vychází z nějakých potlačení, což jsou, které se dějou tím, že nám výchova dává nějaké jako mantinely a my se učíme, co máme potlačovat, aby jsme byli přijímaní rodinou, společností a vlastně, že většina těchto omezení vychází vlastně původně z křesťanské kultury. Mm-hmm. Takže my se učíme potlačovat co všechno? My už jako úplně malí, když se narodíme, tak se naučíme velmi přesně rozeznávat, kdy jsme přijímaní a kdy nejsme přijímaní. Takže se naučíme potlačovat to, co se nedělá nebo nehodí té rodině. Vycítíme velmi dobře, co jsou tabu, o kterých se nemluví. Hodnýho chlapečka, toho milujeme, ale toho zlobivýho, toho dáme za dveře a až zas tam bude ten hodnej, tak se na něj půjdeme podívat. A vlastně děje se to, že když dítěti řekneš nezávěď, závist je hnusná vlastnost, tak to dítě ti to přestane říkat a myslí si, že je špatný. Prosím, ale člověk závidí stejně, jenom si o sobě myslí, že je špatný. Takže vlastně se snažíme žít tak, jak jsme vychovaní a to ostatní je jakoby za tím plotem. Ten plot nás zpočátku chrání, protože ono to funguje. Jo? Když jsem hodná ve škole, dělám, co se mi řekne, nevyvolávám konflikty, respektuji autority, tak se mi vlastně může dařit. A problém nastává většinou ve středním věku, kdy naplním to, co vlastně je uvnitř toho plotu a bez toho, aniž by člověk vykročil za ten plot, se vlastně nemůže vyvíjet. Počkat, ale teďka pojďme to prosím víc konkretizovat. To už je hodně abstraktní jako přirovnání. Jasně. Vyplním to, co je uvnitř toho plotu. A jako vlastně žiju podle toho, jak jsem byla vychovaná. A u toho, co jsem byla učená, že je špatný, lež, závist, nějaký rodině to je, že budu říkat pravdu, to se nedělá, to druhého zraníš. Někde je to lež, když lžeš, dostaneš se do pekla. Jo, ber ohled na druhý, ten konflikt je zbytečný. Jo, prostě každý z nás si nese v sobě takový minový pole, takže když něco z toho udělám, tak cítím pocit viny. Jo, to znám, to jsem mu říkat nemusel a podobně. Tak, přesně tak. A v určité fázi, když dosáhneme nějakého úspěchu nebo naplnění v té první půlce života, vlastně většinou naplníme tu představu rodiny, společnosti, tak začínáme cítit prázdnotu. A bez toho, aniž bychom vykročili za ten plot a prošli nějakým druhem svojí viny, se nemůžeme vyvíjet. Takže ty jsi zmínila, že musíme projít nějakým druhem naší viny a to teda znamená, že ty nepolemizuješ s tím, že třeba ta závist a ta lež jsou špatné, ale polemizuješ s tím, jak my k ním přistupujeme. Lež a závist je projev něčeho a důležitý je vlastně čeho. Dobrá závist je chci to taky, která se dá proměnit v ambici. A jo, když je mi to zakazováno, tak se to promění buď v to, chci, aby to ten druhý neměl, anebo to devalvuju. To bych v životě nechtěla. A myslím si, že to opravdu nechci. To znamená, že ztrácím kontakt sama se sebou, tomu se říká hodnoty stínu. To je to, co jsme byli učení, že máme pocit viny za lež, za upřímnost, za sobeckost, za nerespekt k autoritě. A vlastně, aby jsme se mohli vyvíjet v té druhé části života, protože tam cítíme puzení k nějakému vlastnímu smyslu, tak musíme za ten plot vykročit. Většina velkých objevů lidstva byla spojená s vinou. Sokrates, Koperník, Galileo překračovali hranice. Jo, a ten trojúhelník je jeden ze způsobů, jak vykročit za ten plot a setkat se vlastně s tou vinou a tam dostáváme možnost se vyvíjet. Bavíme se tady o něčem, jako je autenticita, osobní autenticita. Přesně tak. A vlastně schopnost plně prožívat svůj život. A na to musím projít tím minovým polem své výchovy a vlastně vybrat si vědomě to, co tam ponechám a to, co nepotřebuju. Ono bude pěkně těžký ten rozhovor vést tak, abych ho nezměnil ve vlastní terapii, protože mi teď začaly napadat některé konkrétní momenty, když jsem se začal osamostatňovat a metoda mého dospívání mnohdy byla, tak já to zkusím. Já, když jsem byl malý, tak mě maminka říkala, Petříčku, správný chlap má zkusit všechno. A když jsem pak dospíval, tak jsem to mamince připomenul a ona byla moc smutná, že jsem si to ještě pamatoval. Ale mě to moc pomohlo, že jsem si hromadu věcí vyzkoušel a najednou jsem zjistil, třeba tohle je zvláštní, že není moc akceptované, ale mě to naplňuje. Bylo to jako, že chci cestovat a nechci budovat rodinu, nechci budovat majetek, nechci budovat kariéru, ale chci být hlavně na cestách a jsem zvědavý, co to všechno přinese a ono to třeba půjde. A to jsem zjistil, že potřebuju. A ono se to pak o mě samo nějak postaralo, protože najednou se to stalo mou profesí, k tomu jsem se něco doučil a začalo to fungovat. No a jsem to já, furt mám pocit, že já jsem já, že prostě... To je ono. Jo. A my vlastně tohle, o čem mluvíš, naše pocity jsou něco jako kompas. Ty pocity máme každý jiný, ale pro každýho jsou vlastně správný. A my jsme od dětství učený a to cítíš špatně, to je jinak. Nebo respektuj to, co ti říkají. My vlastně těm svým pocitům nevěříme. Jo, a ten pocit někdy vypadá úplně absurdně. U mě to třeba bylo, já jsem vystudovala právnickou fakultu, tata chtěla, abych měla soudcem, já jsem tak jako našlápnuto. A já jsem cítila, že chci být psycholog. Ale vypadalo to jako úplně naprosto šílen rozhodnutí. Jo, ale já jsem měla tu sílu jít se za tím svým pocitem, zaplať pánbu. A tohle si myslím, že je důležitý, že ten náš pocit nikdy nevíte, kam nás vlastně vede, ale vede nás správně. On fakt vede dobře. Moje maminka moc chtěla mít diplomata. Se moc nepovedlo s tím, co dělá. Ale smířila se s tím, máme to jako dobrý. Jo. Je to v dnešní psychologii běžná praxe a jako běžný objev, nebo protože pro mě to je úplně jako převratná informace. Věřte svým pocitům, někde se vzali a jsou kompas, něco vám vzkazují, naučte se je chápat, naučte se je poslouchat. Já nemůžu mluvit za dnešní psychologii, já vycházím vlastně z toho, co dělám, z toho, co vidím, co cítím, ze zkušeností svého života, víc vlastně než asi z toho vzdělání. Ale myslím si, že obecně ten trend dneska vede k uvolňování pocitům, ke svobodě, k potřebě, je uznaná potřeba sebeaktualizace, což znamená, že my se měníme, my se můžeme měnit. Mění se naše očekávání, mění se naše hodnoty, jo, což je vlastně... Dobré si uvědomit ve vztahu, že když někomu slíbím věrnost před 10 lety, je to důležitý rituál, ale o ten vztah se musím starat každý den. Že jsem někde před 10 lety něco slíbila, vůbec nic neznamená a já nemůžu vyžadovat potom druhým, když se 10 let o vztah nestarám, to jsi mi před 10 lety slíbil, že budeme do smrti spolu. Jo. Takže tak to nefunguje. Není to uvolňování dneska takový, ale trošku jako moc? Že mám pocit, že někdy se za to zaklínadlo toho uvolňování schovává naopak spousta agrese nebo spousta až obsesivních jako projevů nějakých. Jako... Já si myslím, že tam záleží na osobní zodpovědnosti, kterou mám ke svému životu, a tam, kde je toho moc, tak myslím, že prostor se stává prázdnotou. Jo, tam, kde já nevím, z milování se stává obsesivní promiskuita, z dobrýho jídla se stává přejídání, že člověk cítí vlastně tu hranici. No to zase vzkáže vlastně. Prosím. Že člověk to zase vlastně zacítí, jak jsi říkal, člověk přesně cítí tak. Tu... Najednou ten Casanova zbudí 50. noc po 50. dívce a zjistí, že vlastně vůbec není šťastný, to není ono. Přichází přesycení. Jo. Ono tohle vlastně, o čem mluvíme, to jsou různé formy závislosti, která je vlastně náhradním okruhem uspokojení. To znamená, že když my dva se nepohodneme a já nemám odvahu ti to říct, bojím se konfliktu, tak udělám něco jiného, abych si přepla tu negativní emoci. Přejím se, napiju se, to zná spousta lidí určitě. Jasně. A my jsme zvyklí vlastně, a to je jistota, jo, na to je spoleh. Takže vlastně tyhle náhradní okruhy uspokojení obsesivně narůstají, ale je to v podstatě náhrada uspokojení nějaký potřeby, takže vlastně když někdo přijde do terapie ze závislostí, tak to nikdy není od prvního přestanem. Mě vlastně zajímá, za co je to substituce a na tom pracujeme a vlastně on to samo odpadne. Jo, když ten člověk má odvahu to řešit, tak jak by měl. Robert Křesťan s druhou trávou má písničku, která se jmenuje Praha snesitelnosti. A tam je text, rád bych si byl jist, zda známe hranici, kdy jsme čistý list a kdy jsme viníci, když tobě chce se řvát a mlčíš docela, si trpělivá snad, anebo zbaběla. Já jsem tomu dřív moc nerozuměl a postupem let, jak jsem stárnul, tak se mi to potkalo s tím, že umět se pohádat za obhájení sebe sama je strašně důležitý. Protože, nebo za vztah, nebo za to, ať se něco dovysvětlí, tak. Protože se nehádám proto, abych tomu druhému ublížil, ale abychom si něco dořekli. A holt nejde to jinak, než to vyhrtit. A tohle bylo dlouho tabu. My jsme byli trestaní za projevy emocí, jako takhle se nechovej. A vlastně v lepších rodinách byl projev emoce ostuda. Jo, takže my to úplně nevíme a nevím vlastně, kde je ta hranice. Pro ženy to je vlastně ještě těžší, protože muži jsou odměňováni za sebeprosazování, žena vlastně za to, když mlčí, přikryje to svou zástěrou, takže já, když se chci projevit, tak si vždycky trošku připadám jako slepice, jakože, jo, že to García pro ženy Márquez, je vlastně ještě těžší. Bude to dobrá žena, byla stvořena, aby trpěla. Právě, přesně tak. Ale a právě to, že tyhle věci do vztahu nevnášíme, nevnáším tam to, jaká jsem, já nesprdnu svého muže jako symetrika, že se neustlal, ale když mi to vadí, tak se od něj buď oddálím, anebo ho sprdnu za něco jiného. Dřív nebo později, protože to stejně v tobě bude bubla. A vlastně narůstá mezi námi taková propast. A dřív, nebo doteď žije mnoho lidí v dysfunkčních, společensky přijatelných svazcích, protože se vlastně bojí se projevovat a tím vymění ten klid za kontakt. Jak poznat hranici toho, co je buzerace a co je sebeprosazení? Ve smyslu, představuji si takovou tu ženu, která toho chlapa pucuje za všecko. Tady jsi nezavřel, tady jsi mohl ten příbor položit trošičku víc doprava. A odkdy to je, že opravdu mě ta rozeslaná postel tak vadí, že to musím otevřít. Možná jde vlastně o nějakou formu komunikace, která je přijatelná, že vlastně, myslím, 90% kritiky je manipulace. Když já řeknu, zase si nekoupil mlíko. Tak chci vyvolat vlastně hádku, ale když si nekoupíš mlíko, já chci mlíko, řeknu, prosím tě, kup to mlíko. Uh-huh. Takže vlastně nekritizuj a řekni, co chceš. Uh-huh. Jo, nebo řeknu, hele, vím, že jsem malicherná, ale to, že si neuklízíš ten hrníček od kafe, mě vytáčí a nemůžu si pomoct. Tak to pochopíš. To musím pak odnést. Rozumíš? Rozumím. Že vlastně, když tomu druhýmu ozřejmím, že chápu, že to pro něj je malichernost, ale pro mě je to strašně důležitý a nemůžu si pomoct. Mm-hmm. Zvuhou do svého života. Jsou mé hodnoty. Protože ty máš taky takové věci. Každý je máme. A já je mám teda, že to tak jako řečícky zaklamatný. Jako jasně, takže vlastně je dobrý tuhle bublinu těch osobních podivností respektovat. A mně se uleví, když to nemusím vysvětlovat. A ten druhý to respektuje a chápu zase jeho podivnost. To je já udělám krok k tobě a ty ke mně. A je pravda, moje podivnost nemusí být zřejmá. Nemusí ten člověk poznat, že mě zrovna tahle věc vadí, protože mu fakt může připadat jako nemusí vědět, kravina. Jak moc mi na tom záleží. Mm-hmm. Ono je pak zase na druhou stranu dobrý se soustředit na to, co mi záleží, ale to ostatní zase tak neřešit. Eskimáci v Grónsku mají úžasné pravidlo. Každý může cokoliv požadovat a každý může cokoliv odmítnout. Mm-hmm. Mně se to strašně líbí. No. Za mnou Eskimák přišel a říkal, já chci tvoji bundu. Mm-hmm. A jsem řekl, já ti nedám, protože ji mám rád. A on řekl, tak jo. Tak. Žádný problém. Tak. Žádný jako, já bych mu to asi měl dát, když to řekl, ono to je jako domorodec. Ne, nedám. Ale teď si jako vychmát něco, co je moc důležitý. My jsme byli učený, dělej věci pro ostatní, když je děláš pro sebe, si sobec. Když tohle přijmu a dělám věci pro ostatní, tak zase ale čekám, aniž bych o to řekla, že oni je budou dělat pro mě. Uh-huh. A to ničí vztahy. Uh-huh. Jo, protože ten druhý si myslí, že mě to baví a že to dělám ráda, vůbec ho nenapadne a neví vlastně, co já bych chtěla. Takže by to mělo být tak, jako u těch eskimáků. Řekni, co chceš, já ti taky řeknu, co chci a nebudem tím zatěžovat vlastně vztah. No, pak čerstvý vzduch krásně. Když můžu odmítnout, můžu přijmout, jo, ale člověk se cítí svobodně. Není tam, to se často stává mužům, že já si myslím, že by to toho muže mělo napadnout, jeho to nenapadne a já mlčím. No to je klasicky chlapský, já jsem myslela, že ti to dojde. No, to je v hospodách to zaznívá pode mě denně, kdy chlapi říkají, to boje. Právě, takže nedojde. A nechtít potom druhým, aby mu něco došlo. Třeba to má úplně jinak. Jo? Takže vlastně řeknu si o to. Mě ti eskimáci tehdy vlastně strašně moc vysvobodili, protože já jsem mu tu bundu nedal, ale fakt jsem si to vyčítal tehdy. Jsem říkal, to je fakt blbý, on je možná potřebuje, nevím, o co jde. A on byl úplně v pohodě. A mě fakt nějakou dobu trvalo, než jsem pochopil, že on fakt je v klidu, že on to na mě nehraje, že on si to... Můj společenský kontext byl, když už někdo po někom chce v zimním Grónsku oděv, tak musí být asi opravdu ve veliké nouzi, takže já bych neměl zkoumat a měl bych mu to dát. A já veden tím, že jsem věděl, že by mě pak byla kosa celou cestu, tak jsem mu to prostě nedal. A první jsem zacítil výčitky. Když se já nedělám blbě, jestli by to nemělo. A až on tím, že byl úplně v pohodě ten eskimán, a byl v pohodě hodinu a pak už furt, tak mě úplně zbavil těchto úvah a já jsem si říkal, co řeším. Kdyby to potřeboval, asi by to řekl jinak. A pak, když už jsem byl díl mezi nima, tak jsem zjistil, že to fakt v klidu. A i sám jsem někdy třeba řekl, jak si ten nůž. A on někdy udělal i tak no. A nebo právě řekl, nedám. To je svoboda, tam nevznikají právě ty pocity viny. A my jsme vlastně učený, že on ten pocit, když chci dát hranici, jakože nechci dát tu bundu, tak to tak cítíš uvnitř a takový jako sevření a nevím, co mám dělat. Tak my jsme učený, že když cítím tuhle hranici, tak to znamená nebuď sobec, vyhov tomu druhým. Přesně. A to je ten zásadní omyl. No. Hodně eskimáci. Já pořád říkám, polární výpravy člověka jako kultivujou. Indiáni. Teď se normálně skládá. Amazony jsme se bavili o drogách. Mm-hmm. A oni říkali, jaká je vaše droga u vás? Řečil, jako tak asi heroin nebo kokain. Říká, ne, taková ta vaše běžná droga, alkohol, cigarety. A on říká, jak učíte malí děti pít alkohol? Jako všichni jsme se řektali. A on úplně vážně, jako, ale lidi, musíte je naučit pít. A mě najednou došlo, že drtivá většina všech mých přátel, včetně mě, se naučila pít někde na nějaké prázdninové brigádě, kde se člověk většinou zruší, je mu strašně zlé a pak se metodou pokus omyl učí, jak správně kombinovat. A dobrý osud mi vlil do cesty folkové muzikanty Slávka Janouška a Vlastu Redla, kteří mě učívali na festivalech, tohle už si nedávej, tohle si smíchej s kolou a podobně. A provedli mě tady tím nebezpečným obdobím. A že vlastně my se neučíme od svých rodičů a neučíme svoje děti, jak užívat drogy a tak dál. A všechny ty další rizikové věci, které se člověk velmi často metodou pokus omyl učí od neznámých lidí někde na zábavách. A tohle myslím, že je podobně jako ty stínové vlastnosti, jako závist a lež a vztek. Tak vlastně tohle je něco podobno. My děláme, nedělej to, neexistuje to. Ale my to všichni máme, nevíme, co s tím. A v nás to je, to vlastně, to no. Jo, že člověk nezná míru, neví. Jo, to by bylo rozumný. A tohle to teda je nakonec pak i nějakým důvodem toho, proč si lidi začnou zahýbat? Jo. Když jsem to na začátku řekl, že tím tématem bude nevěra, to je takový atraktivní téma, tak aby jsme do toho jako vstoupili. Protože jsem mě na to pořád já už si připadám jak Vlasta Fučíková, který se ptali pořád na to samý. Ale ono nejde, ta nevěra je prostě jedna z cest, jak vykročím spoza toho plotu. Mm-hmm. Jo, a vlastně to, co nás jako vede, a teď já mluvím o těch trouhelnicích ve středním věku, tam, kde máš tu rodinu, dvě děti, vlastně všechno, to je vlastně specifický trouhelník, tak tam nám většinou chybí blízkost. Mm-hmm. To, co nás, jako jo, že my to zvládáme, tu rodinu, tu logistika kariéru, rodiny funguje perfektně. Logistika, nestrácíme čas konfliktem a moc se jako neznáme. A teď o mě projeví zájem soused. Mm-hmm. Pozve mě na kafe a vůbec ho nezajímají moje role. Jako práce, matka, najednou on o mě má zájem. A pro mě je to ta droga. Mm-hmm. Navíc u těch paralelních vztahů my se snažíme, jak jsem řekla, to v tom plotu je, uvnitř toho plotu to je persona. To jsou role, které hrajou, masky, které nosím, tak jak vlastně chci vypadat. Tak a o to se snažím, tam věnuju to úsilí, ale bum, paralelní vztah. A tam jsem, co jsem, že jo? A tam jsem osvobozená, tam to nemůžu budovat, že řeším, můžu a najednou ta svoboda od všech těch masek. A tohle bych měl být doma, že jo, přece. Proto si dělám domov, abych toto měl doma. Tak, ale to vlastně, my často doma žijeme výhradně přes tu personu, že se snažíme být dobrý, snažíme se dělat to nejlepší, ale to prostě by mě bylo půl, ke mně patří i to druhý. Hmm. Takže to často ožije v tom paralelním vztahu a člověk má pocit, wow, jako by žil, jako by byl volný. Ono to pak jako jde dál. No, teď přesně mi to hlavou běží, kamarád tomu říká řetězení, že si pořídí chlap, znám se z toho chlapského světa, jo. Chlap si pořídí jako paralelní vztah. Ten první se mu rozpadne, protože se to dřív nebo později provalí, tak si vezme svoji druhou milenku, s ní se nechápe, jak to, velmi rychle dostane do stavu, ve kterém byl nedávno ve svém předchozím vztahu, ale naštěstí objeví paralelní vztah a zase se takhle vždycky, vychází to jednou za 5 až 7 let, se takhle vždycky jako rozchází a pak už se ani nežení, jenom vždycky se přestěhuje prostě. Tak. Tam je někde chyba opakovaná. Ta chyba, vlastně děje se to proto, že vztah má 3 roviny. Intimní, sexuální, sdílení, jako jsme kámoši a blízkost a praktická. A když jsme milenci, tak jsme v těchto 2 rovinách a tam jsme všichni skvělí. Velkorysí, chápající, zajímající se, ale pravda je v té praktické rovině. A tu ty máš u manželky. Takže když ke mně přijde milenec s tím kufrem, tak já ho dostanu i s tou praktickou rovinou. A to je najednou jiný kafe. A to je jiný, protože v té praktické rovině jsme nepřátelé. Proč nepřátelé? Protože bojujeme o čas, bojujeme o svoje pro zájmy. Pro sebe, jenom takový to jasně. Jo, jasně. V těch prvních 2 tam máme stejný cíl, ale tady najednou jako nechci, aby mi to sežralo celý život. Jo, takže vlastně tam, kde se objeví ta praktická rovina, to je pravda a tvůj přítel musí uniknout. Zase tam, kde není. A zase zdrhne, Jo. A tím řešením teda je doma to otevřít. Tím řešením je, tak první co, aby se člověk uvědomil vlastně, o co jde. A ty, když jsi v paralelním vztahu, tak podle mojí zkušenosti asi tak rok nedokážeš rozpoznat, jestli miluješ toho člověka, nebo jestli miluješ to, že ti naplňuje nějakou potřebu. Takže já nevím, jestli ten trenér z fit centra je prostě muž mýho života, a nebo jenom ví, co na holky platí. Což pravda, už toto teda vyžaduje dost velkou zralost, aby člověk v té fázi té zamilovanosti, aby byl schopen si říct moment, teď já vlastně nevím. V té fázi zamilovanosti, pokud už nemáš tu zkušenost, a pokud ji máš, tak to nechceš opakovat, ale pokud ji nemáš, tak prakticky to není možný, protože seš mimo oblast těch rolí a masek a vlastně nerozumíš tomu. Seš na tom poli těch emocí, kde se chováš vlastně jako blázen, děláš jiné věci, než ses naplánoval, ztrácíš kontrolu, takže to prakticky jako není možné. Ta terapie ti může pomoct se v tom zorientovat. Jo, ten člověk zjistí, kde teď je, a já mu můžu vlastně ukázat takovou mapu, jste na ostrově, on je na stejném ostrově, ale já mu můžu dát mapu, tady je voda, tady je poušť, teď nemůžete udělat tohle a tohle, ale můžete tohle a tohle. Takže když člověk vlítne do paralelního vztahu, tak řešením je první rok to nechat teda bublat a pak uvidíme? Já bych to nerada nějak jako zobecňovala, ale v podstatě ve fázi toho rauše, kdy je naplněná ta potřeba, to je jako kdyby bez půl roku nepil a najednou mohl pít, tak není schopen se toho vzdát. A když se toho vzdá, tak ho to rychle hodí zpátky. Takže ten problém je mnohem dřív v tom předchozím vztahu. Ano. Jak to, že jsem, abych parafrázoval ten příměr, půl roku nepil. Přesně tak. A to je ale i moje vina. I já si mám hlídat, abych pil nebo byl napojen. Ale my si většinou jako uvědomujeme zpětně, jo? Že v něčem žiju a já úplně nevím, co mi chybí. Jo, já si uvědomuji tu frustraci, ale neuvědomuji tu potřebu. A mám v sobě to minový pole toho, necít to, neříkej to, to v sobě. A máš zdraví děti, seš zdravý. Tak co bych si ještě chtěl od světa, nebo chtěla, to je to samé. Přesně tak, a co bys teda jako ještě chtěl? Podívej se, jak žijou vlastně jiný lidi, nemlátí tě a takže moment, já chci být sám sebou, sama sebou, je legitimní požadavek. To jo, ale v rámci toho minového pole si ho neumíme ustát. A zase, a když se urvem ze řetězu, tak pak to mnohdy není chci být sám sebou, vedle tebe, nebo spolu s tebou, můj partnere, partnerko, ale a já teď budu sám sebou, to teda uvidíte, jak to bude lítat. No. A zase se to... Chvíli to lítá. Na tu druhou stranu to vyletí jako ten katapult a ten člověk může chvíli úplně šílet, jako to bylo ve filmu Vrať se do hrobu. A vlastně, ale za rok zjistí, že vlastně si s těma kamarádama partnerky nerozumí, že na tom skateu vypadá legračně, jako jo, že vlastně to začne přicházet postupně. No to pak musí být strašlivý náraz, když to se tohle člověk uvědomí. Já jsem rozsekal rodinu, nejsem vůbec šťastný a vlastně to, co jsem teď rok, 2 roky dělal, mě vůbec nenaplňuje, tak co teď? To je a ještě horší je, když má nový malý dítě. To se může velmi snadno stát. To je opravdu těžká situace. Jo? Takže ten dobíhají někteří přátelé a pojeví z toho úzko. Trojuhelník je záludná záležitost a je jako stejně jako v bermudském trojuhelníku je dobrý se v tom vyznat a někdy ty tvoje kompasy můžou ukazovat špatně v tom trojuhelníku. Máš na to radu? Mám konkretizovat ještě tu otázku? Řekla bych, sešli v trojuhelníku, přemýšlej, neobviňuj se. Jo, pro nás je velmi těžký žít s tou vinou, jo? Buď se zatracuju, já jsem strašná, anebo, když ta vina není přiznaná, tak živí křivdu. Já bych byla ráda, kdyby ten můj partner, který ho podvádím, byl třeba alkoholik nebo mě mlátil, protože já bych měla vlastně to alibi. Takže přijmi tu vinu, přemýšlej, co znamená, kam tě vede, což je pro nás velmi těžký. My vlastně vůbec, jak nevedeme dialog se smrtí, tak nevedeme dialog s vinou. Přesně tak. Tečka. Provedl jsem přesně to tak a je to tak, co chceš ještě řešit. Přesně tak. No, vůbec. Jo, takže i když já chci být sama sebou a mám na to plný právo, nezbavuje mě to viny za to, že jsem někomu ublížila. Takže vlastně tam je dobrý nikdo nevymyslel nic lepšího než pokání, je mi to líto. Jo, ale tohle je pro nás velmi těžký. Já radši toho partnera obvinuju, Bůh ví, jaký byl strašný, že jsem neměla vlastně jinou možnost. Ale jakmile vlastně tohle člověk dělá, tak potřebuje tu křivdu živit. A i když odejde do jiného stavu, vztahu, tak vlastně se mu to opakuje. No. Jo, ta křivda ve mně vlastně jako zůstává a je hladová, protože se objevují ty pocity viny. Takže musím mít skrz. Což je ta radikální upřímnost. Já se vracím zpátky, říkám si, jak tomu předejít, nebo jak dosáhnout, aby se to nestalo, tak první věc teda je fakt jako hledat, co jsem začal, to je těžký, to hledáme všichni celý život. Tak těma pocitama se snažit přijít na to skrz to, co je mi příjemný, nepříjemný, po čem cítím nějaký pocity, hledat, kdo teda vlastně jsem, co je pro mě důležitý. Tak. Ano, jo, a přiznávat si i to, že někdy se nechovám podle Bible, podle toho minového pole. No, někdy ani podle toho, jak bych sám chtěl. Si tak, pak říkám, jako že nás vede směs motivů. Ne to, že jsme dobrý lidi. Jo? Jednáme pod tlakem té nejsilnější potřeby. Jo? Že motivuje nás zisk, strach, touha pomoci a osobní image, jako že chci být záhodnýho. Ten zisk nemusí být finanční. Tak je vlastně dobrý vědět, co mě motivuje. Jo? A tam, kde mě motivuje strach, je to vždycky špatně. Takže poté, co jakž takž budu tušit, jaké jsou mé potřeby, tak být schopen je obhajovat, je projevovat, vyžadovat je vztahu. Projevovat vůči partnerovi a zároveň vést s partnerem dialog a chtít to i po něm. Jo, vlastně to znamená, že já řeknu, přišla jsem na to, že abych ti byla blízko, tak musím být upřímná. Řeknu ti, co mi vadí, protože by to vlastně mohlo zničit náš vztah, kdybych to neřekla, kdybych tě ušetřila a prosím tě, řekni mi to i ty. A tam navazuju vlastně jako dialog, kdybys přišel domů a řekl bys, tak chci tohle. Takhle to bude. Tak ten partner tomu nerozumí. Takže vlastně, pokud chceš předejít trouhelníku, tak je dobrý vlastně v dialogu. Vysvětlit, o co jde, že jsou věci, za které se stydíš, a který, dejme tomu, si třeba i tajil, a to je dobrý vlastně předložit partnerovi a chtít po něm vlastně to samý, protože tak se obnovuje blízkost. To je takový těžký zase, ono to nikdy to nemůže být jednoduchý. Člověk vždycky zase bude v těch vidličkách, v tom nebezpečí právě té radikální upřímnosti. Jako, tak si budeme říkat, co nám na sobě vadí. Tak, mě na tobě dneska vadilo toto. To je strašné, že jo? Takhle ne. Ne, jde o tu formu, jo, a tam si myslím, že kde oba chtějí, tak dokážou oddělit to, co je pro mě důležitý říct, jako co ve mně zanechává nějakou jako vnitřní tenzi a ve výsledku se pak mění v averzi, když toho partnera... Když už je toho moc až to... Přesně tak, jo. Takže já dokážu rozpoznat, nad čím dokážu mávnout rukou a kde mi to vlastně stojí za to něco takového neřešit a něco, co vlastně ve mně narůstá, co se mě jako dotýká, co jako, s čím potřebuju něco udělat, protože když něco takového potlačím, tak za to nenesu zodpovědnost, no a můžu čekat, až ji někdo převezme. Jo? To je v tom paralelním vztahu, že ten člověk jakoby převezme zodpovědnost za můj život, on mi začne naplňovat ty potřeby, ale to je past. Jo? To je jenom v té první fázi, kde se vlastně prostřednictvím toho druhého zamilujeme sami do sebe. Jo, do toho, vlastně, kým jsme. Já díky tobě mohu být sebou. Bereš mě i s těma chybama a selháníma a já tebe. A tam cítíme svobodu. Takže i když ta zamilovanost pomine, tak to, co si z toho můžeme vzít, je osobní zodpovědnost za ten stav, že se přijímám i s chybama a se selháním. To je pro západní kulturu, si myslím, teda výzva na desítky let. No. Tam můžeme růst. To jo. Jak se mluví o tom kolapsu světa, tak tam se teda můžeme rozvíjet hodně. Přijímat sami sebe i s chybami, umět říct. Tak a jakoby a naše bohy nahradil výkon. Je to vlastně krize i víry. Takže tam, kde vlastně přestanu naplňovat ty výkonová kritéria, tak mám pocit, že jsem špatná, že jsem selhala, že nejsem dost dobrá. Jo, že tam to tu víru nenahradí. Teď jsem byl 14 dnů v Jižní Indii a tam mi jedna paní říkala, víte, lidi sem od vás ze západu rádi jezdí, mimo jiné i proto, že my vás umíme vyslechnout bez toho hodnotícího kritéria. No. Tam ti tak zvoní v hlavě a pořád mi to dělá radost. Tak jsem s ním mluvil, on to dělá tak a tak, to je ale debil. To je úplně klasická věta. Tak, prostě. Tak, no představ tak. Si, že oni teď mi řekli, dělají to takhle a takhle, nebo jsou, si myslí toto a toto. Tak. Vždycky tam mít prostě vlastně hodnotící kritérium a to je teda, to není česká specialita, to je fakt jako specialita toho euroamerického nebo křesťanského světa, nevím, odkud se to kulturně bere. A to je zabiják vztahu. Soud, hodnocení, nárok. Jo, vztahy posiluje respekt. Jo, respektuju, jak se cítíš, respektuju, v čem lítáš, můžu nabídnout, chceš tím pomoct nebo ne. Jo, a to neumíme. Hrozně důležité, mám pocit v tom našem povídání, nevyhýbá se konfliktu, i vyvolat prostě. Takový to klasický, my se máme rádi, oni se mají rádi, oni se vůbec nehádají. A zrovna ty se pak rozejdou. No, přesně tak. To ti byl vztah, ti byli. No, jako bez ta hádka je vlastně způsob vývoje vztahu. Jako když jsou ve vztahu dvě osobnosti, tak prostě máme jiný názory, ale ten konflikt nemusí být hysterická scéna, po který se oba klepeme. Jo, to je výměna názorů. Muži jsou na to zvyklí a docela vlastně, že vy se v hospodách vyměňujete názory, přete se a Institut rvačky je tak dobrá věc. Právě, jo. Takže vlastně spíš jako v tom nároku se bojíme chyby a selhání a snažíme se takový nebýt. A uleví se nám, když si řeknu, já udělám chybu, já selžu, ale vážím si sebe za to, jak se k tomu postavím. Tak stejné je to vlastně tady. My budeme mít konflikt, my se budeme hádat, ale je dobrý vlastně i v té hádce zachovat úctu, vědět, jak dlouho trvá afekt toho druhého, takže já v hádce můžu použít v afektu jdi do háje, ale už nedodám ubožáku. Jo, protože to jsou pak slova, která nám zní v uších a která vlastně ničí ten vztah. Takže stejně jako se tuším Indiáni ptali, proč je neučí pít, tak by nás měli učit se pohádat. Takže to mě učil Balkánec, nebo odbočil, promiň. No. Že vlastně tam, kde to lidi mají v kultuře, tak jsou i zdravější. Italové, Španělé, pachají méně sebevražd, jo. Že tam to, že zvýšeným hlasem se dohadujou, není v tom napětí. To jako patří vlastně k tomu, jo. Takže vlastně naučit se v tom páru s tím partnerem bezpečně tím konfliktem projít. Páni, to je bezpečná hádka. To je výborné slovní spojení. Máš na to radu? Jak i sebe ukočírovat v tom afektu a říct si, to jsem říkat neměl. Přiznám se, já jsem zrovna ten, kdo ty konflikty umí jako dobře potlačit a nedat ty emoce najevo, protože v práci, že jo, by to ani nebylo dobrý, takže se musím jako hodně snažit a opravdu jako ty emoce dávat najevo a říkat ty malichernosti, které mi vadí. Naštěstí mám partnera, který to ví a říká, prosím tě, řekni mi to. Tak když chceš zahodnout, tak to dopadne špatně. A cítím, teď jsi trošku jiná, tam něco je špatně. Takže já vlastně vím, že peču o vztah a vlastně mám to štěstí, že je to vlastně jako přijímaný, že v tom vztahu vlastně že to umíme. Pečuješ o vztah tím, že si někdy postěžuješ. Ne postěžuješ, že pojmenuješ, co ti vadí. Pojmenuji, co mi vadí a neřeším, že se chovám malicherně jako symetrika. Prostě pustím tam vlastně tu emoci, kterou cítím, protože já chci, jako ve vztahu mám ženskou roli a chci, aby ten partner byl můj ochránce. A tam si můžu dovolit trošku hysterie a pláče, protože kdybych byla ten kamenej, moudrý terapeut, tak ztratím tu ženskou roli a to nechci. Takže se snažím se chovat jako normálně a dávat najevo ty svoje pocity. Mm-hmm. Aby vlastně i děti to viděly, aby děti viděly, že hádka je normální, že se pak vyčistí vzduch, jo. Teď si dokládám jednou věc, já se směju, protože jsme byli s manželkou někde snad na večeři s naší kamarádkou, která je terapeutka, a zmínili jsme, že jsem nějak přišel pozdě z práce, manželka se na mě zlobila a že jsme to zvládli, že jsme jako děcka nechali spát a prostě pak jsme se k tomu nějak teprve vrátili. Ta kamarádka říkala, vy jste úplně blbí, vy jste se měli před nima pohádat. Děcka, ať to vidí, když to je zvlášť taková blbost, jako že přišel pozdě, tak to má řešení, takže děcka uvidí, že máte ty emoce, že je umíte pustit, taky se vás začnou učit, jaká je vaše škála jako emoční vlastně, kdy moc křičíte a je to fakt blbý a kdy křičíte jenom, protože prostě tenhle většinou řve. A pak taky uvidí řešení. A taky, že uděláte chybu a jak si k ní postavíte, jo? To je pro ně velmi důležitý, že budou umět zpracovat vlastně ten stín, jak s tím zacházet. No. Jsem pak přišel zase nějaký další den pozdě a oba jsme byli naštvaní a jenom jsme ho udělali, teď se musíme pohádat. A šlo to normálně, jako nebylo to teda úplně věrohodné a velmi rychle jsme to ukončili, jsme se začali řechtat, ale člověk jak má v sobě tu špičku, jako to je té emoce, jako že já jsem měl, co po mně ještě chceš, když jsem fakt musel pracovat a žena měla to, nemůžeš aspoň kurci dát vědět, že přijdeš pozdě, tak jsme to vlastně oba spontánně pustili, ulevilo se nám, dořekli jsme to a fakt jsme se nakonec zřechtali, protože jsme se hádali na pokyn, že jo, takže to bylo jako... Tak to má být, to k tomu patří. Jo. Jako když si představíš, že bys čet román o někom, kdo dělá všechno správně, nikdy neselže, nikdy nelže. To bych asi nečet. Nečet nikdo, to byla hrozná nuda. Takže jako my žijeme tak, jak žijeme, ale a musíme to umět přijmout. Jako by každý z nás měl nějaký karty rozdaný a vlastně... Pokud jsi dobrý podle toho, jak se umíš tvářit, jak s nima umíš hrát. Mm-hmm. Takže jde o to ty svoje karty přijmout a uhrát to. Mm-hmm. A tak v pokru ale taky má mít kamennou tvář a nepustit žádnou emoci, že? Jo, jasně, tak to je vlastně jiná věc, ale tady spíš jde o to ty svoje karty přijmout. Říkat, stejně už to jiný nebude. Jiný to nebude. To jsou vlastně moje karty a v tom pokru ta kamenná tvář, to je způsob, jak s nima hrát. Jo, a někdy v tom životě je potřeba projevit emoce a nestydět se. A někdy je zase dobrá ta kamenná tvář. Důležitý je nebejt, dokázat ty hodnoty používat situačně. Jo, třeba když se ptám lidí, kdy si uvědomili, že rodiče mají opravdu rádi, tak to bývá v okamžiku, kdy rodič kvůli mě ty své hodnoty poruší. Jo, že to dítě ví, že to je hodnota a kvůli mě vlastně něco udělá jinak. Jo? Takže vlastně je dobrý mít nějaké své hodnoty, ale vyhodnotit i tu situaci a někdy je víc ty hodnoty porušit, než je dodržet. Díky moc za tohle povídání.